rozvíjet nebo kde bychom to potřebovali propojit. Bylo to první vedení, které napájelo zřetelný, ale toto je skladový komplex a to už je jeden z těch. A těch 153 ampér v některých případech to je z toho důvodu, že to teče vlastně z té fotovoltaiky, takže to zpátky, že to nesežere. A odebírají to, když to vidělíš v 27, tak ti vychází 8 MW, jo. Všude jinde je nula. Jo, takže vypadá to, že jedeme ze Sokolnic přes 1353. Tunka, že? Tuna, tady zkrát a tady dva. Takže potřebujeme vlastně 4 zkraty teoreticky, aby jsme to zajistili ze všech stran možného napájení. A... Jo, takže my jsme vlastně měnili ten svod, tak máme do půl.
No, pojď dolů. No tam není ochranný pás, má vlastně dotýká rukavice, víceméně to je na to dělaný, to 500 V. Jo, a to je nějak izolovaný? Plošina je izolovaná, ano, ten koš je izolovaný. Jo, takhle. Ale každopádně jako i tak má rukavici, a to má prakticky troje v sobě, první jsou bavlněný, na ten jsou gumový, dielektrický a pak jsou ještě vůči mechanickému poškození, to má ty koženy. Jo. Je, není. No, takže nám jedna chybí. Jedna chybí. Někdy nevyjedeme vůbec, takže děláme vlastně práci, která je nám určená, řád preventivní údržby, zajišťování a tak dále. No z toho můžeme jezdit třeba, já nevím, pětkrát, šestkrát za den se nám stane taková, to je obdobím. No, takže to není pravidelný, ale někdy třeba půl týdne nevyjedeme na poruchu. Tak jo. No, takže jsem 10. hodně. Sport.